Ahoj lidi, dneska si zahráme Minecraft. Dneska to bude prohlídka domu a prohlídka stadionu. Ale prohlídka stadionu ta bude v tom, že jenom prostě si prohlídneme, tam jsou ty branky a to ještě prostě. Ne jako vevnitř, ale dům si prohlídneme zevnitř, tam prohlídneme všechny místnosti a pak bude konec. Já vlastně takový luxusní barák. I tam mám auto u něj, pohybující, a to vám neukážu, protože nevím, jak se hejbe. No. Jo, aha. Tak, pardon, tady jsme v ložnici. No dobře, tak začneme. Odhora. Nebo ne. Rychle musím se skočit nějakým balkónem, abych vám to mohl ukazovat ze spoda. Takže jo, tady je balkón nejbližší. Dobře, to beru. Takže, hej. Takže tak. Ježiši Kriste. Takže takhle vypadá exteriér mého domu. Tady je to auto, o kterém jsem mluvil. A tady na to hned vedle je stadion. Takže nejdřív na stadion jdeme. Tady jsou podzemní garáže stadionu. A tady vám ukážu, jak se tady jde po schodech. Tudy se jde do těch podzemních garáží takhle. A tady vyjdeme po schodech. Tak. Jo, tady. Tak. A už jsme nahoře a začíná být pomalinku tma. Takže. Což je nemilé, ale já vám to rychle ukážu. Zlítnu. Tak. Už je měsíc, super. Tak jestli to... Ne, jdeme se vyspat. Ale vyspíme se tady na střeše tady toho hnusného baráku, který jsem myslel, že bude mít aspoň trošku vybavení, a on, představte si, že byl úplně chudej a hnusný, nešlo tam dát vůbec totálně nic, takže jdeme vyspat. A další den v Minecraftu, což je teď. Tak. Chceme prohlídnout ten stadion, tentokrát na něj pěkně uvidíte. Takže tady je bránka domácích. To jsem si jenom tak vymyslel. Tady je, no, ani nevím co. Tady je bránka hostů. Tady jsou ty tabule. EA. Co to? EA? Nevím. To jsem tam asi dělal a už ani o tom nevím bez skutečnosti. Což je fakt super, že o tom nevím ani. Ale o 0,0 vím, nějaký zvíře, to necháme žít. Na pohodu ho necháme žít. A tak stadion jsme si prohlídli a nyní bych chtěl vám ukázat ten můj luxusní bar. Jo, tamhle je hokejová arena, ale nevím, kde je tamhle, takže to vám ani ukázat nebudu. Tady je ten můj luxusní barák, tady je interiér, si to furt pletu, exteriér. Bych řekl, že se tomu tak říká, exteriér mého domu. Zvenku prostě jak vypadá, takže a tady jsou vstupní dveře. Tady je kuchyň. Tady je kuchyňská linka, tady je jídelna. Balkůnek, tady ani nevím, co je. A tady jsou, jo, tady je koupelnička malá, taková. S umyvadlem, no tady je jako prostě koupelna. Tady jsou schody do dalšího patra. Tady je další koupelna, tady je i vana dokonce, jinak nic víc. Jinak je úplně stejná. Takže tak. Tady máme pracovnu naší. Tady máme obývací pokoj s televizí, čestky. Tady je taková venkovní odpočívárna a tady je ložnice. A to je všechno, bych řekl, z tady toho videa i domu.
Takže já teď se skočím z balkónu, nebo ze střechy. Ze střechy, aby to bylo trošku zábavnější, takže musím vylétnout na střechu a z ní se skočit. Dobře. Rád to udělám, takže tady je střecha, ano. A z tady toho nejvyššího. A pak ještě se skočíme ze stadionu a to už pak bude všechno z tohohle videa. A teď ještě se skočíme ze stadionu a to bude fakt všechno pak už. No ale jak máme se skočit ze stadionu? To jsem asi. Jo, skočíme z tady té tabule. Z tady tabule skočíme, informační. Přichytíme se na 0. Ano. A jump! Tak. Už jsme skončili. I skončili. A já se na vás budu těšit u mého dalšího videa a dávejte lajky. Dávejte lajky. Tak. A naschle u příštího videa.